Pojďme teď se dotknout toho zajímavého zápasu mezi Olomoucí a Ostravou. Nakonec 1-1, ale slyšeli jsme to i z úst Václava Jílka, faul Jiry Sora. Už měl žlutou kartu, bylo to v 51. minutě a hlavní rozhodčí Tomáš Klíma po tomto zákroku na Ondřeje Zmrzlého mu nedal druhou žlutou. Já teda teď budu mluvit trochu otevřeně víc. Pro nás tohle je jasná druhá žlutá, my to neakceptujeme, tenhle ten výkon rozhodčího, co byl s Olomoucí a s Ostravou. My jsme to s ním probrali. V podstatě tenhle ten moment rozhodl tenhle ten zápas, ne ta červená, která přišla v 85. minutě, to se někdy stane i dokonce, ale tohle to bylo zásadní pro to utkání. On ji prostě měl dát a byla taxativní, nedal. Pak přišla 85. minuta, nešťastný zákrok a v kontextu toho utkání to bylo velmi nevhodné do toho vstoupit tady tou červenou kartou. My jsme to s ním rozebírali, s tím rozhodčím. Jak jsem říkal, jsou to kluci, kteří se dostali nějakým způsobem do ligy, jsou tam chvíli, nemají zkušenosti a i po utkání on to jako nebral. Jo? To je pro nás jako signál pozor, musíme s nima jinak pracovat, takže on jako nebral tu výtku, jo? No, on jako to tak úplně neviděl. On si furt stál za tím, že ta chyba jako úplně taková není. My jsme mu říkali, že ta je ohromná. Nicméně my teďka jsme ty rozhodčí bránili, my jsme dávali jedno kolo, oni nám to fanoušci vytýkali, měl by stát 5-6 kol, ale zase kdo by to pískal, že jo? Ale teď jsme přistoupili k tomu, že aby se nad tím zamyslel ten kluk, aby měl čas si prostě o tom analyzovat ten zápas. Není to koncepční, protože hráč, když nehraje jako rozhodčí, když nepíská, se nemůže posunout, ale dohodli jsme se, že téměř měsíce na ligový trávník nepodívá. Tomáš Klíma, 33 let, má 26 zápasů odpískáno v roli hlavního, už je 5 sezon na proligové scéně, ale už ho teda v tom stavu, v jakém jste, bereš jako zkušenějšího nebo méně zkušeného tak já jsem v tom portfoliu, který máme? Já jsem to říkal před sezonou, my jsme potřebovali sestavit listinu pro první ligu a my jsme sestavili 13 lidí a máte 8 zápasů, my jsme potřebovali nějakých 16-17 prvoligových vyrovnaných rozhodčích a ty nemáme, jsou tam 4, kteří mají přes 100 utkání a to bereme jako zkušený a ostatní to je neskušený, protože to tak je, potřebujete dřív nabrat ty zkušenosti a pak je můžete ukázat ty zkušenosti, ale pokud ty rozhodčí jsou tam někteří, kteří to nevidí, tak samozřejmě budeme muset měnit ty rozhodčí na té první listině. My tam potřebujeme, aby o tom přemýšleli, o tom zápasu, o té taktice řízení utkání, kdyby vzal na sebe tu, řeknu, červenou kartu. Je to přesně na té hranici, kdy můžete dát červenou, můžete dát žlutou. Jsou tam aspekty pro žlutou kartu, ale i pro červenou. To fotbal přináší. No tak si to pojďme ještě přiblížit, ten druhý moment, o kterém mluvíme. To je, kdy do kopačky Pavla Zivčáka si naběhl Jaroslav Svozil. Jestli to takhle můžu popsat, protože mám pocit, že Zivčák prostě o Svozilu nevěděl. Nešťastný střet. Je to tak a proto já říkám, že je to velmi v tom kontextu velmi nevhodný udělení červené karty. Samozřejmě najdete tam ty důvody, že ten hráč nemá hrát tak vysokou nohou, na druhou stranu zase o něm nevěděl, je to přesně na té hranici. A co VAR tady v tom případě? Ten VAR, kdyby není to zjevný pochybení, takže neodvolávat, o tom jsme se bavili, ty jsi to říkal taky, že chceš, aby, nebo jsme chceme všichni, aby VAR vstupoval do zjevných věcí, kdyby tam byla mezi nima mezera a ta kopačka by se s tou hlavou nedošlo ke kontaktu, tak ano, tak VAR by do toho šel. Nicméně ten rozhodčí musí vnímat ten zápas a musí cítit, že v té 50. minutě tam došlo k fakt výrazné chybě, tak tady musí v tom kontextu utkání udělat žlutou kartu a byl by klid. Jo. Já si myslím, že tady to i jako ten hráč, podle mě to je i přihrál, on si vlastně zpracoval balon, že? Balon ze strany, takže ono stahoval, jakoby tam. On netrefil vlastně do hlavy. On jde na balon, který si zpracoval ze strany a ten mu naběhne jako, podle mě to možná není ani skoro žlutá. Já si totiž myslím, že tady, teda jsem like, jo. Teď se na to dívám, si myslím úplně to stejně. Já si myslím, že VAR by tohle to opravit měl. Právě zase v kontextu té situace, že on to může vidět z těch opakovaček, že Zivčák opravdu hraje balon, chce hrát balon, neví o tom Svozilovi. On tam má záběr z druhé strany, já jsem vám ho neposlal, možná jestli má Vojta, jestli by ho pustil. Tak z té druhé strany to zase vypadá jinak, jako v té zdíně, v tom zdíně je ta červená. Jo? Jasně, no. Já říkám VAR v pohodě, ale ten rozhodčí musí cítit to utkání a musí vědět, že byla 50. minuta, kde vážně pochybil, tak tady má tu možnost se přiklonit na,
je to ta hraniční situace. Víte, protože já si myslím, že i ten hráč z té Ostravy viděl, že tam takhle jde ten hráč. Vlastně on vlastně tam tou hlavou, vidíš, on si zpracovává balón a on je zády k tomu hráči, ani neví, co je za ním, a že on si tam takhle naběhne. Tak je to, jako... hele, je to stejný, jako když vemu Holeše na ty, nebo stejný, není to stejný, každá situace je originál, ten Holeš taky nevěděl vůbec o tom hráči, zpracovával balón a pak na něj šlápnul, jo. Já vím, ale Holeš to je podrážka přímo do proti nohy, jo. Tady vlastně on neudělal jediný pohyb jako do soupeře. Ten hráč Olomouce neudělal žádnou vlastně chybu. Já ji neobhajuju. Říkám, kdybych tam byl já a cítil bych, že jsem pochybil, tak bych vytáhl žlutou a vzal bych to na sebe, prostě. Já myslím, že ten Svozil, že to udělal teda hrozně chytře, že viděl tam vyšší nohu, vyšší a schválně tam jak kdyby naběhl, spadnul a udělal z toho takovou. Ale vyšší nohu, on ho musel Svozil trefit ze strany, ani to ani nemohl do podrážky, že? Protože on tu podrážku měl dole. A když přijde ze strany, tak trefíš do podrážky. Jasně, a to, kdyby ho třeba trefil do stehna, tak to může být fal naopak, nebo jo? Že, přesně tak. Že tam... si to zpracovává a on ho tam sjede. Jo? Za mě teda... Já jsem to neviděl. Případně to není červená. Já jsem to neviděl, ale to je ten nešťastná teda červená. No, to bych byl naštvaný, protože to říkám, že ten hráč Olomouce neudělal nic špatně. Jako šel si zpracovat balon. Já si můžu, my jsme na tohle téma právě mluvili s Láďou Vískem před 10 dny v rádiu, ohledně, co se týče jak rozhodčích, tak varů. A shodli jsme se na tom, že to vůbec nemají teda samozřejmě jednoduchý. Byly doby bez varů, že jo, byl rozhodčí na hřišti a buď viděl, co viděl, nebo neviděl. Mnohdy je to samozřejmě těžký, mnohdy je to úplně jasný a vůbec nechápu, jak to, že ten rozhodčí, když od toho stojí 3 metry, pískne úplně nesmyslný verdikt. Ale bavili jsme se o kvalitě těch rozhodčích, což Vláďa říkal teda, že to není žádná sláva a ty to v podstatě potvrzuješ, Radku, tady, nebo že nějakým způsobem se rekonstruuje vlastně ta základná rozhodcovská, ale že v tom hraje právě ten VAR obrovskou roli, protože ten člověk, který sedí u toho VARu, tak teď zažívá tu chvilku té slávy, protože on, když má k dispozici 5 záběrů, tak by měl během lusknutí prstu jako říct, je to jasně, je to takhle a takhle. A podá tu informaci tomu hlavnímu. A ten hlavní by to třeba ještě měl vidět a rozhodnout se sám, ale že vlastně ta exhibice, nechci to přehánět, ty výrazy, těch varových rozhodčích v tom dělají ještě větší teda bramboračku, než to je. Já jenom teda ještě se vrátím k tomu varu. My bychom chtěli, aby ten var šel trochu do pozadí, aby to rozhodovali rozhodčí na hrací ploše. To je smysl, aby jsme z toho neudělali videohru. Protože jak budeme tam říkat, aby to VAR pokaždý posuzoval, tak se bude podívat 4x za poločas. To bylo v začátku u nás, jo? Přesně tak. No. A za chvíli fanoušci budou říkat, to nerozhoduje rozhodčí, rozhoduje VAR. Druhá věc, kolo zpátky, myslím, že to bylo taky v Plzni, nebo 2 kola zpátky tam hrál, teď nevím kdo, a byly tam prostoje 2 minuty. Se čekalo, než se to. Tak já jsem už pak volal do toho VARu, říkal jsem, hele kluci, co se tam dělali, jak je možný, že to takhle dlouho trvá. A my tam máme taky operátory, on si to nedělá rozhodčí sám. A ty operátoři jsou v těch vozech a někde jsou lepší operátoři a někde jsou horší operátoři. Takže když jsem se potom podíval na kameru do toho vozu, protože ten rozhodčí je snímaný celý utkání a je tam slyšet komunikace s hlavním rozhodčím, s tím operátorem, tak skutečně ten VAR, ten operátor mu ty záběry nemohl najít. Prostě neměl to tak v ruce, že to trvalo, takže... A na tom se i pracuje, aby jsme, no tak je to... A je to i technika, no to tak někdy to prostě selže, no. Ale ještě mám jednu podotázku, která se trošku týká něčeho. Zažil jsi někdy, že prostě když přijde k nějakému zákroku od toho týmu, který je poškozený pochopitelně, jako že to je neprávem, že to je nespravedlivý a teď se na tebe vrhnou a je jich tam třeba 5-6, teď ti vyhrožují, nadávají pochopitelně. Ovlivní to tvoje rozhodnutí? Jako v životě se nestalo, že by pod nátlakem těch hráčů ten rozhodčí ten faul, tu žlutou, tu červenou, tu penaltu prostě odvolal. Nikdy se to nestane. A furt tam málem dochází ke konzultaci, co znamená, že riskují vlastně... Inzultaci dokonce. Inzultaci. A co jsem řekl? Ke konzultaci. Pardonu. Ta tam je taky. Inzultaci, to jsem chtěl říct. A nikdy si to nevyhádají. Tak jako, ne, takhle. Musíme si říct, že bereme to liga, že nebyl VAR. Bavíme se o profesionální soutěži, takže nelze změnit to rozhodnutí na tom, že se na tebe sesype 6 hráčů, protože v tu chvíli se na tebe budou až do konce utkání běhat. To je to ty víš. Kdyby jsem to jednou udělal na hrací ploše, tak každý můj verdikt je spochybnitelný a běhá tam a trenéři budou zkusit to taky, třeba to otočí. To ne. Ale v dnešní době VARu, když se dopustíte zjevně omylu, tak by to mohl napravit nebo měl to napravit. Ale jak říkám, když neudělal tu druhou žlutou
dlouhou kartu a pak následně Sorovi. Červenou Sorovi a viděl, že na něj letí ty 6 hráčů a už to rozehrál, tak to tam máte, jo? Tak si říkáte něco špatně, no tak to můžete skonzultovat se čtvrtým potom a on řekne, hele, asi měla být ta žlutá, jo? A pak s tím v té hlavě můžete nějaký ty sporné věci, jako byla tady ta červená karta, kdyby ji nedal, tak měl klid, jo? A někdo by třeba řekl, udělal dvě chyby na každý na jednu stranu, tak jak jsem to říkal na začátku, jedna domluva. A to jsou ty zkušenosti a ta taktika řízení utkání. Abyste si s tím zápasem hrál, to ne, ale když víte, že uděláte chybu, tak s tím musíte pracovat v té hlavě. Tak další utkání. Slovácko Zlín. Za stavu 0-0. 23. minuta. Václav Procházka a jeho střet s břichem Lukáše Sadílka. Pískal Ondřej Pechanec, u varu Jan Machálek. Červená karta. A pak následovala ještě skoro rvačka mezi Martinem Svědíkem na domácí střídačce a masérem Zlína, Michalem Molkem. Ty jsi mi, Zdeňku, říkal, že znáš toho maséra? Já ho znám. Je to horká hlava? Je to hodně horká hlava. Já jsem s ním měl takovou menší rozepře, teda musím říct, že je hrozně silnej. že ho tam teda všichni takhle drželi, protože... myslím si, co jsem viděl ty záběry, tak tady úplně nepřemýšlel, ale za mě to prostě zbytečný, jo? Aby se tam masér takhle do toho nějak jak kdyby zapojoval a dělal tam takový halo, tam od toho je rozhodčí, který by to měl posoudit nebo popřípadě ten VAR a věřit, že to posoudili správně, jo? Ale zase na druhou stranu já vím, že mezi Slováckem Zlínem tam je to prostě derby a tam ta rivalita je a na mě už tohle bylo moc. Hodně se po zápase zlobil Tomáš Poznár, zlobil se také Zdeněk Grigera, že to červená karta nebyla. Pavle, jaký je tvůj dojem tady z toho, protože mně přijde, že prostě ho kopnul, nebo trefil sice nechtěně, ale trefil Procházka Sadílka do břicha. Tak já jsem 20 let ve Zlíně žil. Jsem tam trénoval. Takže opatrně, co řekne. Ale pozor, trénoval jsem i mládežníky, třeba zrovna Kůdelu ve Slovácku v juniorce. Takže řeknu, neměl jsem dostatek záběrů. Každopádně tam to prošlápnutí bylo blbý, protože vlastně šlo ještě do břicha. Ta noha, zase nevidím, jak to Radek říká, nevidím tu intenzitu, ale bylo to, bych řekl, hodně nešikovný a do blbýho místa, do břicha vlastně kopačkou. Takže... A hlavně VAR měl k dispozici ještě jiný záběr, který Radek nám teď ukáže, je to tak? Jo, jestli ho tady máme. Máme ho tady. Tak tady na to tady je to jasný. Stehínko. Mu prošlápne, to je... Do koulí spíš. No. Přímo. No. Já jsem řekl do břicha a ono to... A Pavel to doplnil prostě, no. No z tohohle záběru to vypadalo jako červená. Jasná červená karta, no. Z tohohle záběru to je jako... Protože tam vidíme ještě trošku jakoby teď do toho došlápnutí a to je špatně. Já ještě si k tomu můžu, my teďka chceme posunout, chceme si vytvořit web a chceme vytvořit takovýhle videa z vozu, to tady nikdo nikdy nevindaval, chceme k tomu dát popisky, aby se mohli podívat i fanoušci, aby i média to viděli, protože tady ty záběry, pokud já bych ho nedal klukům, tak to nikdo nevidí. Jo, a vidí akorát nějaký záběry z televize, někdy tam přeběhne hráč, není to tak vidět a z toho vozu jsou ty záběry někdy úplně jiný, jako je tenhle a do budoucna, jako to je v Holandsku, bych chtěl pouštět komunikaci video rozhodčího s hlavním rozhodčím prostě ven, aby ty lidi slyšeli, co skutečně si tam říkají, že v řadě případů to opravdu je profesionální komunikace a nehledal by za tím nic, takže my to vyndáme, jenom, to je dobře, jenom děláme. A další krok, možná pustit tu komunikaci ven mezi lidi rovnou. To je, o tom jsme se, Petře, bavili. Já si myslím, že k tomu třeba povolení IFABu, pokud by měl rozhodčí online s hráčem, a to není jenom v rukou našich, České republiky nebo našeho rozhodcovství. Nevidím to nikde, že by to bylo ve světě. Můžeme být první. Můžeme být první, ale to bylo dobrý mít ty zvukový reproduktory, až slyšet, co na tebe hráči jako mluví. Jako jo. To myslím, ale jo? Jako vrak by to funguje, ne? Hokej to taky funguje. To by bylo zajímavý, no? To by bylo zajímavý. Začít zápasit rovnou hodinu. Aspoň už by nemuselo být žádný odezírání, protože jo. Měli bychom to live. Jako, no. Já to vidím, že musíme získat důvěru.
ukázat to těm lidem, aby začali tomu věřit, protože všechno tady ty šarvátky nebo ty roztržky, tak je to jenom o té nedůvěře. Tak ještě asi připojíme jedno správné rozhodnutí rozhodčích, tentokrát v utkání Karviná a Teplice, protože se tam diskutovalo o gólu Teplic v závěru utkání, že to nemusel být offside, ta branka nebyla uznána kvůli offsideu a teď vidíme offsideovou kameru, kde je to patrné. Je to ta kamera zase z toho vozu, jo? Protože já jsem ji vzal sválně, tamhle vidíte vzadu hráče Teplic, na druhé straně tam je metr a půl ano. V offsideu, ale po utkání, já na ten zápas koukal, z té hlavní kamery to není možný Já jenom doplním, to jsou ty streamovací přenosy, řekněme ta kategorie B z našeho pohledu, takže tam je jenom omezený počet kamer a ty kamery, třeba ty offsideové, nejsou k dispozici televiznímu přenosu, tak. Ale jsou k dispozici VARu. A mně přišlo spoustu zpráv, že ten gol byl regulérní, všechno, tak jsem si zase vyžádal tady ten záznam a vzal jsem ho sem. A to jsou ty momenty, kdy my chceme fakt zveřejňovat, ale bude to krok po kroku. Jo. My jsme nastoupili 36. Museli jsme udělat seminář, rozjíždí se liga a tady k tomu se dostaneme, že to tam pověsíme v pondělí a vy se na to podíváte a buď nám vy nedáte, nebo řeknete, OK, je to offside. Hele, za mě je skvělý. Za mě je skvělý, že vlastně tohleto kolo byla jako říká se, řada problémů nebo sporných situací, že sem Radek přijde a prostě jako o tom mluví otevřeně. Já si myslím, že to je skvělý. To nikdy nebylo. A já věřím, že prostě i vidíš, že ti říká, co, jak to chtějí zlepšit, aby ta důvěra v ten fotbal prostě se zvedla, aby fanoušci tomu věřili, aby funkcionáři, trenéři byli klidnější. Jo? A to si myslím, že je skvělý. Takže ano. Já si myslím, že to je dobrá cesta. Díky. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.